Například, kolik bude stát vsetínskou městskou pokladnou oprava hřiště, či kolik město zaplatí za stavbu nového parkoviště, nebo nakolik přišlo vybudování nových učeben cizích jazyků v základních školách. Právě takovéto, ale i mnoho dalších smluv lze odteď dohledat na webu města Vsetína. Budeme zveřejňovat všechny smlouvy, které mohou zajímat občany, a to jsou smlouvy o nějakých penězích. To znamená, někdo dostane zakázku od města a tam je nějaká smlouva. A my jsme se rozhodli, že je budeme zveřejňovat, a to od 50 tisíc. Se smlouvami města na nižší částky však nebude taky problém. Občané mají možnost se s jejich zněním seznámit přímo na úřadě. My nemáme co tajit, všechny věci jdou na základě veřejného výběrového řízení. A ten důvod, proč je vlastně zveřejňujeme, je takový, že někdy se mohlo stát, věřím, že u nás ne, ale někde, že byla vypsána zakázka na nějaké práce za 5 milionů korun. No a posléze díky té smlouvě to narostlo na nějaké větší číslo a vlastně tímto způsobem se mimo vlastně tu zakázku jakoby vyváděly peníze. Za důvodem zveřejňovat smlouvy na internetu je snaha vsetínské radnice o jasnou transparentnost při realizaci zakázek města. Chceme vlastně, aby nám, vedení, občané, kteří o to mají zájem, to znamená, to jsou většinou ty firmy, které se tam hlásily, pomohli hlídat celý ten úřad, aby nedělal chyby. Tím, že se tyto smlouvy budou vlastně zveřejňovat, a ten, kdo se tam kdysi hlásil, tak se podívá, za jakých podmínek se hlásil a jaká smlouva byla uzavřena. A my pevně věříme, že to budou smlouvy identické, to znamená, že tady se podvádět nebude. Registr smluv najdou zájemci na webu města Vsetína v jeho pravé části v online službách pod ikonou Otevřená data. Do kolonky jméno publikující údaje je nutno zadat text Město Vsetín a následně se objeví seznam zveřejněných smluv.